Dámy a pánové, vítám vás u nového videa. Helldivers 2 se nám odehrály další, tentokrát už ne úplně malé novinky. Kromě toho, že automatoni vrátili úder v plné síle, na což jsem reagoval pár dnů zpátky, tak nám předevčírem vyšel novej Warbond. A ani to není všechno, protože někteří z vás už určitě zaznamenali, že po návratu automatonů se objevil novej druh misí, na který se můžeme vypravit v rámci galaktické války. Než se ale podíváme na tady tyhle ty novinky, tak bych vás chtěl tak trochu upozornit, že přes 75% z vás tenhle kanál neodebírá, takže jestli se vám tyhle videa líbí a chcete je sledovat, tak určitě nahoďte odběr a třeba i like a dejte si tam takový to, ten zvoneček si tam zaklikněte, ať vám neutečou oznámení, až vyjde třeba další video. Mě osobně to velmi potěší a baví mě vám tady tyhle ty videa dodávat. Teďka už jdeme na ty novinky v Helldivers 2. Jako první se podíváme na ten nový typ mise, který dorazil spolu s obrovskou flotilou automatonů. Přišel k tomu totiž rozkaz, že máme ubránit 5 planet. Tenhle ten rozkaz se nám nepovedlo úplně splnit bohužel a teďka jsme zase trošku na ofenzivě, kdy zabíráme planety od automatonů. Vzhledem k tomu, že tahle ta mise je obraná, tak se s ní už teďka asi moc nesetkáte, což je škoda. Jako vždycky přicházím s křížkem po funuse, ale to už je u mě tak trochu klasika. Tahle obraná mise se jmenuje Evacuate High Value Assets, nebo chcete-li evakuace vysoce cenných zdrojů, nebo tak něco. Osobně mě tahle ta mise dost baví, sice to vypadá, že tu a tam nějaký ty drobnosti potřebují trošku doladit, občas se mise sekne, ale i tak je to dost sranda. Jedná se o obranou misi, na který chráníte raketový silo, z něho v pravidelných intervalech odlítají rakety s nějakým nákladem a náš úkol je velmi jednoduchý. Nepustit nepřátele ke generátorům, který napájí to silo. K dispozici máme několik v podstatě linií obrany, kde můžeme zavřít brány, máme tam nějaký aj turety, nějaký kulomety, za který si můžeme sednout a podobně. A na začátku tam máme nějaký ten čas na to, abychom si zavolali všechno obrany, co potřebujeme. Takže je super vzít si tam prostě, každý v týmu vezme dva mortary, jeden člověk vezme recoilless rifle a jeden mu přebíjí, jeden člověk vezme autokanon a další mu přebíjí. Tohle to všechno tam naházíte, stoupnete si v podstatě na vršek těch stěn a jedete absolutní peklo pro automatony, kteří se na vás valí. Zkoušeli jsme to s kámošem ve dvou, jak tady můžete vidět, a popravdě, když pálíte ty rakety a někde vám přebíjí, tak je to tak strašně dobrý pocit, jako tyhle mise jsou fakt hrozná sranda. Spousta hráčů to přirovnávala k bitvě o helmu v Slep z Pána prstenů a dost to sedí. Mně osobně to taky hodně připomnělo jistou scénu z Hvězdné pěchoty, konkrétně obranu Outpostu 29, pokud víte, která scéna to je. Akorát, že místo brouků tady máme roboty, ale je to fakt neuvěřitelná sranda, můžete taktizovat s tím, za který ty dveře se stáhnete, když se nějaký prolomí a podle toho, kolik je nepřátel, se posunete dopředu, dozadu, nebo dá se s tím velmi hezky hrát a je to neuvěřitelná sranda. Tahle mise by měla být dostupná někdy od obtížnosti 6, jestli se nepletu, na nižších obtížnostech jsem se s ní nepotkal, ale je to neuvěřitelná prdel a i na těch nejvyšších obtížnostech, i ve dvou je to sranda, třeba na 8, 9 a podobně, když se trošku sehraní, tak to fakt jde. Teďka se podíváme na ten nový Warbond, který se jmenuje Democratic Detonation, tedy demokratická detonace, a ten vyšel předevčírem 11.4. Je to řádná nálož vybavení, tak jak už bývá zvykem, ale některé věci se úplně nepovedly, bohužel. Máme tady celkem 3 nové sety zbrojí, jednu z každé kategorie, lehkou, střední, těžkou, a hnedka na úvod vám řeknu, že vypadají v celku hezky, mně osobně se líbí, hlavně ta těžká, vypadá fakt dobře a mají docela fajn perky, všechny mají v podstatě stejný, všechny mají ten klasický perk Fortified, že když zakleknete, tak máte menší jakoby zpětný ráz u zbraní o 30%. Ta lehká Demolition Specialist vám ještě k tomu přidává 2 granáty. Střední Groundbreaker vám dává, že dohodíte stratagemy a granáty o 30% dál. A těžká Devastator vám dává 50% obranu proti výbuchům, což je dost fajn a vypadají velmi hezky. Teďka se pojďme podívat na zbraně, které v tomhletom Warbondu máme. Není jich tady zrovna málo a já je teda ještě nemám odemčený úplně všechny, ale hnedka na úvod řeknu, že se trochu bojím, že s tímhle množstvím, pokud má takovýhle Warbond vycházet každý měsíc, tak je to kvantita místo kvality a je to docela vidět. Jako první tady máme G123 Termite, což je speciální granát, který by měl fungovat tak, že ho hodíte na oponenta, zachytí se, začne ho pálit, propálí mu zbroj a následně exploduje. Pálí zhruba necelý 3 vteřiny, 2,9 sekundy, abych byl přesný.
Problém u tady tohohle toho granátu je v tom, že velmi často se nezachytí na toho oponenta tam, kam by měl přesně. Ku příkladu u Scout Striderů, to jsou ti dvounozí automatoni, typ kráčedla jejich, tak na ty se to ne vždycky chytí a málo kdy to tu zbroj opravdu propálí. Halkovi to neudělá v podstatě nic, pokud mu netrefíte ten svítící vent na zádech, což je jeho klasický slabý bod, takže stejně to není žádná úplně výhra. Co se týče třeba chargerů u Terminidů, tak tam někdy potřebujete všechny čtyři granáty a musíte mu je trefit v podstatě na obličej, ideálně ze spodu, v podstatě ho nakrmit těma granátama, aby mu to něco reálně udělalo a ne vždycky ho to zabije. A to jsou prosím pěkně všechny granáty, které máte, pokud na to nemáte speciální zbroj. Je sranda ten granát používat, nezničíte s tím sice budovy žádný, nezničíte s tím ani továrny, ani hnízda, ale je docela sranda, když se vám povede trefit ho na nějakého většího oponenta, který je obklopený malejma oponentama, tak to tomu velkýmu, třeba jak jsou devastátoři, že jo, ti velcí automatoni, tak těm to dá trošku poškození a zabije to spoustu těch malejch kolem nich. Má to dobrý potenciál ten granát, ale nejsem si úplně jistý, jestli ve hře teďka není problém s tím, jak to počítá zbroj a poškození u oponentů, jestli tam není nějaký problém, že ten granát nefunguje přesně tak, jak bylo zamýšlený. Potenciál to rozhodně má, teďka to není to úplně vončo. Když se přesuneme ke zbraním, tak tady máme z kategorie Marksman Rifle zbraň jménem BR-14 Adjudicator. A opravdu je to v podstatě odstřelovačka, má to střední armor penetrating, což je fajn. V základu, když si to nepřenastavíte, tak to má semi-automatický mod, ale jde to hodit i na plně automatický mod. Má to celkem malý zásobník, jenom 25 ran, ale má to solidní poškození. Bohužel problém je pro mě osobně v tom, že recoil na té zbrani, zpětný ráz, je fakt dost ujetej. Ta zbraň má docela velký recoil, skáče to hodně a hlavně doskáče tak nějak nekonzistentně doleva doprava v podstatě a zároveň ta zbraň působí hrozně těžce. Otáčení s ní, pohyb s ní, když chcete mířit skrz ty mířidla, na kterých si můžete dát i docela velký přiblížení a opravdu s tím odstřelovat, je takovej pomalej. Prostě ta zbraň je taková pomalá, trošku nemotorná, což není úplně ideální. Někomu to sedne, mně osobně to nesedne, protože já hodně běhám kolem, i když používám těžký zbroje, tak já chci být prostě vepředu a likvidovat ty oponenty na trošku kratší vzdálenost a na to tahle ta zbraň není úplně ideální, protože v tom plně automatickém módu buď to vyplýtváte spoustu munice, protože minete, anebo si musíte fakt důsledně hlídat kratičký dávky a v ten moment se hodně špatně kontroluje větší skupina oponentů. Další zbraň, kterou vím, že hodně lidí si oblíbilo a hodně lidí dost velebí, je R36 Raptor, což je explosive weapon, vlastně explozivní puška, a je to takzvaná bolt action, to znamená, že musíte natáhnout po každém výstřelu. Hlavní gro téhletý zbraně je, že má velký range, má velký dostřel a má i velký zaměřovač, velkou optiku na sobě, takže se s ní dá fakt dobře odstřelovat a v podstatě je na to dělaná, protože střílí výbušnou munici, která opravdu vybuchuje a když se trefíte dobře, tak s tím dokážete sejmout třeba 5 malejch brouků nebo 5 malejch automatonů úplně bez problému. Problém je v tom, že je zase taková nemotornější, je taková těžší a střílí opravdu pomalu, než natáhnete tu zbraň po výstřelu každým, tak to trvá skoro 2 vteřiny, což je poměrně dlouho. A když se dostanete do nějaký komplikovanější situace, tak to není úplně fajn, protože v ten moment musíte opravdu sáhnout po své sekundární zbraně, abyste vykropili oponenty, který jsou moc blízko, protože na krátkou vzdálenost to ne vždycky trefíte tak, jak je potřeba. Aby ta munice opravdu explodovala a zničila ty oponenty, tak to potřebujete trefit vlastně přímo zepředu na de facto na rovný povrch, což není vždycky úplně ideální a není to vždycky úplně jednoduchý, ale nefunguje vůbec špatně. Umím si představit, že by lidi používali třeba s lehkou zbrojí a k tomu by si vzali třeba plamenomet nebo nějaký těžký kulomet jako support weapon a v podstatě by používali na likvidaci malých oponentů třeba stalwart nebo ten plamenomet právě nebo nějaký podobný kulomet a tohle to by měli na odstřelování z velké vzdálenosti, aby si tím vyčistili cestu třeba do nějakého outpostu nebo něco podobného, aby to v podstatě doplňovalo, řekněme, takovej ten plíživý způsob, když to třeba člověk hraje sám. Tam si to umím představit, protože je schopný to sestřelit i gunshipy automatonský. Slyšel jsem, že to dokáže sundat i dropshipy přímo, ale to se mi nepovedlo zatím ověřit. A dokáže to sundat i hnízda u brouků a továrny u automatonu, takže to dokáže ničit i budovy, což je fakt super.
Jako předposlední tady máme GP31 Grenade Pistol. S tou jsem osobně ještě nehrál, co jsem slyšel, tak je to dost rozporuplný, protože to střílí vlastně základní granáty, stejně jako granátomet Support Weapon, což je sice fajn, ale musíte to přebít po každém výstřelu, což prostě trvá a máte těch granátů jenom 8, doplňují se málo. Když někde na zemi seberete krabici s municí, dostanete jeden granát, když si zavoláte na doplnění munice, dostanete z každé krabice 2 granáty. Což není úplně moc, ale pokud chcete mít prostě hodně granátů a rychle třeba, nebo trochu rychleji, likvidovat továrny, likvidovat hnízda, větší skupiny malých nepřátel a podobně, tak to může fungovat celkem dobře. Osobně se mi ten koncept celkem zamlouvá, možná bych trochu urychlil to přebíjení té zbraně, protože se přebíjí dost dlouho, ale jinak docela fajn. No a poslední tady máme CV9 Exploding Crossbow, která už se mi taky dostala do ruky od pár hráčů, kteří už ji mají a kteří mi řekli prostě hele, vyzkoušej to, zkus si to klidně. Má to 5 nábojů, není to úplně špatný, v podstatě to střílí výbušný šípy, nesundáte tím žádný budovy a u těžších oponentů se musíte trefit docela přesně. Když na vás jdou kupříkladu Hulkové, tak úplně nepočítejte, že je tím sundáte, ale třeba na Devastatory, když trefíte tu jejich malou hlavu v té zbroji, tak jeden, dva šípy by měly stačit, což není ideální, ale není to úplně špatný, je to docela fajn. Problém je v tom, že tahle kuše má hodně velký bullet drop, ty šípy padají dost rychle, takže to nemá moc veliký dostřel, ale i tak to dává docela smysl a není úplně špatná. Celkově bych řekl, že ta kuše je fajn, ta granátová pistole docela taky. Co se týče toho Eraptoru, tak ten je pro velmi specifický použití a pro velmi specifický playstyle, ale nemusí být vůbec špatný, pokud vám sedí. A co se týče Adjudicatoru, ten je takovej mech za mě, napadají mě zbraně, který umí mnohem lepší, vlastně to samý, ale trošku líp. Osobně mi třeba víc sedl i ten Liberator Penetrator, který taky není braný jako nic extra, ale přijde mi, že je trošičku lepší než tohle. No a co se týče toho Termite granátu, tak to je super koncept a má velký potenciál, ale přijde mi, že deka úplně nefunguje tak, jak vývojáři zamýšleli. Tohle je ale ode mě už k novému Warbondu všechno. Klidně mi dejte vědět v komentářích, která zbroj se vám líbí, která z těch zbraní vám sedla nebo naopak nesedla a proč, jak se vám ten Warbond celkově líbí, jak na vás působí. Pokud se vám video líbilo, tak like, odběr a tak všelijak velmi potěší, obzvlášť pokud jste tu nový a máte rádi Helldivers nebo cokoliv spojeného s videohrama a tak podobně. V popisku pod videem najdete odkaz na herní obchod Xzone, kde si můžete koupit nejrůznější herní záležitosti, včetně obou dílu Helldivers. Já vám děkuju za zhlédnutí a doufám, že se uvidíme u dalších videí.